Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Dobrý večer všem, všem dámám a pánům tady v centru Pant, v centru Ostravy, na Nádražní ulici. A dobrý večer i všem divákům, kteří se k nám připojili online prostřednictvím YouTube kanálu nebo YouTube přímého přenosu streamování, který najdete i na Facebooku. Vítám vás na sedmé z řady debat s prezidentskými kandidáty v letošní třetí přímé volbě prezidenta v historii samostatnosti České republiky. Vítám vás na debatě s jedním z prezidentských kandidátů, který je mezi osmi kandidáty, jestli to číslo ještě pořád platí i v tuto hodinu, na post prezidenta České republiky v roce 2023. Moje jméno je Dan Končina, já spolupracuji s centrem Pant, organizuji v Ostravě festival Jeden svět a vlastně účastním se prezidentských debat společně s kolegy z Ostravské univerzity, Martinem Tomáškem například, nebo s Tomášem Drobíkem a s dalšími. Moderujeme jednotlivé prezidentské debaty, abychom přiblížili osobně i takovou osobní stránku jednotlivých prezidentských kandidátů oproštěnou od takového toho rychlého mediálního, té rychlé mediální kadence, kladení otázek. Chceme si udělat čas s každým kandidátem, chceme ho trošku poznat jako člověka. A se mnou dnešní večer bude moderovat politoložka Adela Hradilová, kterou taky tímto vítám dnešní večer. Všechny ty prezidentské debaty vlastně pořádáme ve spolupráci kromě centra Pant, teda z Europe Direct Ostrava. Všechny najdete na kanále YouTube, pro ty, co nás sledují a chtěli by si poslechnout ty debaty s ostatními kandidáty, tak na YouTube je kanál Centrum Pant Media a tam u prezidentských voleb najdete vlastně záznamy všech těch debat, které proběhly v posledních týdnech. Tahle je poslední v řadě. Koná se týden, necelý týden před prezidentskými volbami. O to víc si vážíme toho, že si prezidentský kandidát dnešního večera našel cestu do Ostravy, udělal si na nás čas, protože v tomhletom týdnu se přece rozhoduje o všem, nebo o těch posledních procentech. Samozřejmě fandíme každému demokratickému kandidátovi, ať zabojuje, protože si vážíme toho, že přímou volbu vůbec máme, že tu volbu a tu možnost rozhodovat máme. V roce 2018, už jenom posledních pár slov na úvod, tuto volbu využilo více než 5,5 milionu lidí v České republice, z více než 8 milionů těch, kteří tu volbu využít mohli. Tu volbu vyhrál v roce 2018 už podruhé Miloš Zeman, který je prezidentem od té chvíle. Ta volební účast v roce 2018, kterou Miloš Zeman vyhrál, měla takové symbolické číslo 666, 66,6%, to jsem se dozvěděl až teď, zaujalo mě to. Dnes v roce 2023, dnes v lednu roku 2023, jaká bude volební účast, se rozumíme mezi pátkem a sobotou, kdy budeme moci volit všichni, kdo máme více než 18 let. No a jedním z kandidátů, který se uchází o hlasy nás všech, je kandidát Marek Hilšer, kterého vám blíže představí Adela Hradilová a kterého já vlastně dnes večer vítám mezi námi. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, moc děkuji za pozvání. Já jsem moc rád v Ostravě a dokonce v Pantu už po několikáté, takže musím říct, že se tady cítím tak trochu jako doma. A tak to jsme moc rádi. Já jenom velmi krátce představím, asi není třeba, ale pro úplnost, Marek Hilšer, lékař, vysokoškolský pedagog, vědec, občanský aktivista a od roku 2018 senátor v Senátu České republiky. Vy jste vystudoval medicínu a mezinárodní vztahy na Univerzitě Karlově. Klobouk dolů, smekám, že se vám povedlo zkombinovat studium medicíny. Nekombinoval jste to? Aha, pardon. Dobře. Dobře, tak to se omlouvám. To jsou ty neúplné informace na zdrojích typu Wikipedia, takže svému synovi vždycky říkám, že si má informace ověřovat a sama jsem to dneska neudělal, tak za to se omlouvám. Vy jste kandidoval v roce 2018 v prvních volbách, to vlastně byla vaše první kandidatura, hned v roce 2019 jste potom oznámil kandidaturu v roce 2023, mezitím jste byl zvolen i senátorem, tak asi jenom takhle stručně. K vašemu představení, Dane.
Já už nebudu nic dodávat, protože každý, kdo dneska večer přišel, předpokládám, Marka Hilšera zná nebo nějakým způsobem ho poznal, chce ho poznat blíž. My jsme si pro vás připravili dneska večer řadu otázek, samozřejmě dáme i prostor publiku. A já se pokusím potom v mezičase, když tak zprovoznit aplikaci Slido, jinak se budu snažit pro ty, kteří nás sledují teda přes YouTube, tak se mrknu i pod posty na Facebooku nebo pod posty na YouTube, kdybyste se chtěli na něco zeptat v tom online prostředí, tak se pokusím ten dotaz převést sem k nám. Vám dáme prostor, dáme vám mikrofon do ruky, takže doufáme, že se po té první 3/4 hodince, hodince, kde budeme s Adelou Marka Hilšera zpovídat, že se do té debaty samozřejmě svými dotazy zapojíte. Budeme se ptat na to, jaký Marek Hilšer je, jaký chce být jako prezident, i na to, jaké má vlastně názory na to, co by měl prezident dělat, vykonávat a kam by měl vést Českou republiku. Ale já začnu z hurta na úvod, protože předpokládám, že každý z vás prezidentskou kampaň sleduje, každý z vás včera, nebo většina z vás sledovala večer včera i superdebatu kandidátů na prezidenta na České televizi. V přímém přenosu jeden z kandidátů, Josef Středula, oznámil odstoupení z prezidentské kandidatury nebo z toho prezidentského klání. Dneska ráno byl další z protikandidátů zproštěn obžaloby v takové dlouhé vleklé kauze týkající se financování jednoho takového rekreačního zařízení. A zároveň před asi několika desítkami minut nebo možná několika málo hodinami zveřejnili tiskové kanceláře a agentura, která dělá průzkumy Median, zveřejnila poslední výsledky preferencí, ze kterých Marek Hilšer vyšel jako kandidát s preferencemi 4% hlasů. To jsou velmi aktuální informace, vy jste tady dneska s námi, máte tu možnost na to zareagovat, do toho vlastně jsme vám vlastně ten prostor chtěli i dát. Takže jak vlastně tyhle ty tři velké změny v kampani hodnotíte, jak je reflektujete bezprostředně? No, jsou to změny, ale je třeba pokračovat dál. Já myslím, že pokud člověk stojí za nějakými myšlenkami, za nějakými hodnotami, ví, co je v pozadí těch voleb, tak ho rozhodně nemůžou přesvědčovat nějaké průzkumy veřejného mínění už z principu. Jo. A já naprosto jasně říkám, že, a já jsem to pojmenoval jako jakási průzkumopokracie, ovlivňování veřejného mínění pomocí průzkumu, a tím nechci říci, že by ty průzkumy byly nějakým způsobem třeba manipulovány. Jo. I když to se také může stát. Někdy přidáte 3-4% a může to stranu posunout z místa, kdy najednou lidé říkají, no tak nemá 4,5, má 6, tak můj hlas nepropadne. A já myslím, že celá tato kampaň, a možná to vnímám zaujatě, nebo jako přirozeně, je vlastně o tom, a to je vždycky samozřejmě, ale jakýmsi ovlivňování toho volebního rozhodování v tom smyslu, říká, když nebudeš volit tak, tak přijdeš o svůj hlas. Ano, je to podobný fenomén, jako to bylo před těmi 5 lety s Milošem Zemanem, ale tentokrát je to, řekl bych, ještě jako o mnoho silnější a vytváří se tlak na ty kandidáty, kteří vlastně nějakým způsobem vytváří pocit nějakého jako ohrožení. Ale přitom vlastně docházíme k jakémusi paradoxu a v tom smyslu, že se tvoří tlak na lidi, podle mého názoru, třeba na Pavla Fischera i na mě v tomto ohledu. A já se nechci nějak hledbat, jo, ale na lidi, kteří prostě nemají žádné stíny v minulosti, kteří nemají nějakou jako problematickou politickou, si myslím, v sobě dráhu, kteří se podle mě vždycky chovali nějak jako slušně, kteří za sebou nemají žádné skandály v podobě to, nemají za sebou žádné velké jako zájmové lobbystické skupiny. Jo. A paradoxně vlastně proti těmhletěm lidem se teď jako vystupuje v tom smyslu a často lidé říkají, my bychom vás volili, my bychom vás strašně volili, těch lidí je strašně moc, ale my se bojíme a my budeme volit jinak. Jo. Tak já vlastně se velmi těžko jako s tímhle jako se dá principem je velmi těžko jako srovnat, jo, protože já mám za to, že je potřeba postavit se nějakému jako strachu. Já mám za to, že je potřeba postavit se těm. Já jsem šel do politiky z toho důvodu, nebo respektive když jsem před těmi 5 lety kandidoval, jsem to tady říkal v tom Pantu,
že jsem chtěl jako posílit, a možná to je naivní představa, jo, ale posílit ten jako občanský princip, občanskou společnost, důvěru občanů v to, že můžou se zapojovat do toho veřejného dění, aniž by za nimi stály nějací velcí lobbysté, nějaké velké peníze, jo, ale že vlastně ta demokracie se utváří skrze tu občanskou aktivitu, zapojení a angažovanost. A tohle je něco, co je nějaká jako důležitá hodnota. Proč? Protože už před těmi 5 lety, vlastně nejen to, ale to se vyvíjelo nějakou dobu, já jsem opravdu začal mít strach o svobodu v České republice v tom smyslu, že lidé ztrácejí jako důvěru v ten systém jako takový. Jo. To je ta, podle mého názoru, je to, vypovídá o tom takové to heslo rozdělená společnost. Jo. Část lidí přestává, si myslím, té demokracii, když to zjednoduším, věřit, jakože to je systém, který je schopen vlastně jako reprezentovat jejich zájmy. Jo, a to. A já bych mohl jít teď jako k těm konkrétním věcem, které podle mého názoru nalomují, říkám to správně, nalomují nebo lámou tu důvěru v ten systém jako takový. Já v tom mluvím i v té kampani. A vlastně jsem si toho všiml pak už po nástupu do Senátu v situaci, kdy za mnou prostě různě lidi chodí. A teď mi předestírají ty problémy, s kterými se setkávají. A já tam vidím jednu věc, a nechci teda vést ten monolog, ale vidím tam jednu společnou věc, a to, že ten soukromý zájem často převýší nad tím veřejným zájem. Někdy se to může jmenovat korupce, někdy se to může jmenovat prostě vytváření nějakých jako klientelistických vazeb, ale na konci stojí ten občan a prostě vidí, že jako se to nějak podepisuje na jeho žití v té demokracii. Tak já řeknu příklad jak exekucí. Jo, možná už mě to ne, já o tom mluvím neustále, ale exekuce prostě ano, je to exekuční biznis, který se tady rozjel od roku 2000. Jo. Řada lidí si na tom udělala jako velký biznis. Dobře. Ale když si vezmeme, jak to bylo nastavováno, že to bylo nastavováno politiky, kteří potom si ty podmínky pro třeba odměňování exekutorů a advokátů dělali na ministerstvu. Když potom vidíte, že to pak vznikají takové situace, že z korunového dluhu anebo z dluhu 30 korun, často jsou to takové ty pokuty prostě, nebo pokuty z dopravních podniků, jo? Že z takovýchhle malých dluhů najednou můžou být i dluhy 40-50 tisíc, ale jenom díky vlastně odměnám těch exekutorů, které udržují náměstci ministra, jo, protože mají vazby na velké exekutory. Jo. Tak vlastně, když vám přijde takovýhle výpis, prostě korunu dluh 30 tisíc, tak ztrácí, a nemůžete s tím nic dělat, tak ztrácíte důvěru v demokracii, důvěru ve spravedlnost jako takovou a podle mého názoru i důvěru v demokracii jako takovou. Takže já jsem to trošku zjednodušil, ale ty cestičky jsou takové, pak bych mohl tak. Takže proč neodstupovat? Myslím si, že jako principiálně, když něčím takovým jako chcete bojovat, lidem to říkáte, lidi vás za to i podporují, tak vlastně jako rezignace na to kvůli nějakým výpočtům, které ani nejsou prostě jako často relevantní, jo, tak jaký si tady vytváříme model? Proč by měli ty kandidáti odstupovat? Protože tady máme 30% generál Pavel, 21% dneska nebo kolik Danuše Nerudová, ani nevíme, jak je to nahoru nebo dolů. Jo. A kdo to jako spočítá? Teď přece od toho jsou volby. Nemohlo by to taky být nakonec podle takového principu, že bychom k těm volbám ani nemuseli chodit? Jo, protože nám volební průzkumy řeknou, tak tenhle, nebo ty jsme nemuseli tisknout ani ty volební lístky, tak rozdáme 3 volební lístky a zbytek na vyžádání. No ne, jako vytiskneme ty 3, tak volební průzkumy nám řekly, ano, je možné, že podle volebního průzkumu Marek Hilšer vyhraje. Je to docela dost jako realistické, ale podle mého názoru přece nemůžeme rezignovat na demokracii jenom proto, že
to možná jako připadne podle nějakého výpočtu, že porazíme Andreje Babiše. Ty volby menšího zla jsou tady furt neustále, to se tady děje neustále. Poprvé, po druhé, po třetí. Jo. A takže budeme takto, čili z principiálního důvodu. A pokud máme porazit Andreje Babiše, tak ho porazíme. A podle mě ani ty výpočty prostě nevychází. No dobře, tak je tady Danuše Nerudová, generál Pavel, jestliže se cítíme na to, že porazí tato společnost Andreje Babiše, no tak ho porazí klidně v druhém kole. Děkuju. Říkáte to jednoduše, obsáhlý? Vzdal jste to docela ze široká na úvod. Já se přesto ještě vrátím potom k těm dvěma otázkám a tam poprosím o malinko stručnější odpověď. Každopádně nechci s váma úplně polemizovat, ale pro agenturu Median odpovídalo asi 1100 respondentů. Ta směrodatná odchylka je tam většinou od 2,5 do 5%. Jsou tam zastoupené všechny demografické skupiny. Možná by zajímavým řešením bylo ty průzkumy nezveřejňovat třeba měsíc před volbami. Možná. Jako to dělají některé jiné země, nebo se o to pokoušejí. Koho si myslíte, že nejvíce posílilo odstoupení Josefa Středuly a jestli jste schopen zaujmout jeho voliče? A ta druhá otázka se potom týká vlastně zproštění obžaloby Andreje Babiše. Nakolik si myslíte, že ho to posílilo a nakolik si myslíte, že to může zahýbat s jeho voličskou základnou, ať nemluvíme o preferencích, nebo s těmi nerozhodnutými voliči ještě tento týden? Jestli můžu ještě doplnit jednu otázku, překvapilo vás rozhodnutí pana Středuly odstoupit? Rozhodnutí pana Středuly mě překvapilo. Dnes mě už tak moc jako nepřekvapuje. Překvapilo mě to v ten okamžik. A myslím si, že a to řeknu přímě tak, jak to cítím. Myslím si, že ty důvody, které uvedl, nejsou ty, které uvedl. Jo? Podle mého názoru. Protože jestliže pan Středula podpořil Danuši Nerudovou a ještě před měsícem tvrdil, že on kandiduje proto, aby vzal vlastně jako hlasy Andreji Babišovi, ale přitom se ukazuje, a politologé to tak říkají, já nevím, já jsem to nebyl schopen zanalyzovat, že voliči pana Středuly budou hlasovat spíš pro Andreje Babiše, tak mně to připadne jako nelogický, to, co on říkal. A myslím si, já řeknu to upřímně, že pan Středula je chytrý, inteligentní, v osobním kontaktu je jako příjemný, ale podle mého názoru jsou to nějaké hry prostě vyšší. Pan Středula, o něm teď se ukázalo, že třeba orodoval za metrostav, že jo, v té korupční kauze. Je otázka, jestli také to rozhodování nehraje nějakou roli v tomhle. Nevím, ale možná, že spojují některé věci, které se neto. Ví se o panu Středulovi, že to si najdete normálně na článkách aktuálně.cz, že ho podporovali PR lidé z PPF, takže je to možné, ale na tohle se přece jako nemůžeme my kandidáti, kteří jdeme za nějakými hodnotami, jako ohlížet, jako, jo? Jo. A ještě tam byla jedna otázka, promiňte, Středula a to obvinění, to soudu, nevím, jak to může zahýbat. Já si možná myslím, že ale říkám, to je jako taková jalová úvaha, to se ukáže u těch voleb, jak to všechno dopadne, ale případné odsouzení Babiše by si myslím mohlo vést ještě k nějaké větší zatvrzelosti lidí a možná a nějaké nedůvěře v ten systém. Takhle si myslím, že a jak jsem to i dneska četl, že ten soud byl a ten proces, že byl kvalitní, jak to posuzovali nějací právníci teďko v poslední chvíli, takže důvěřujme soudům, prostě Andrej Babiš byl zprostěn viny, nebyl to trestný čin, ale je to podle mého názoru jenom jeden jeho příběh, jo? On má těch příběhů celou řadu jako v tom svém jednání, takže na to je třeba také myslet a jak říkám, nesnažme se nějakým způsobem tlačit, manipulovat lidi. Já myslím, že to oni jako nemají rádi. Ať se rozhodnou. Nejeďme ten program anti-Babiš, protože to podle mě také vyvolává prostě negativní reakce a pojďme s hlavou zpřímenou do té volby a co si národ zvolí, to si národ zvolí prostě. Bohužel, bohu dík, tak to je. Slováci si zvolili paní Čaputovou, no a my si zvolíme třeba jako jiného, uvidíme. A koho si zvolíme, toho si zasloužíme. To je
Vy jste zmiňoval hodnoty. Jaké jsou hodnoty Marka Hilšera? Hodnoty v politice aspoň. A já mám za to, že, a ono to bude znít jako klišé samozřejmě, ale že politik by měl opravdu brát politiku jako službu. To je, říkám, do určité míry klišé, ale já když nad tím přemýšlím a už i s určitou zkušeností teď v Senátu, tak by měl jednat podle vlastního vědomí a svědomí v tom smyslu, že by se měl snažit utvářet a hledat vlastně nějaký jako obecný zájem. Já už jsem to tady o tom mluvil, nějaký jako veřejný zájem. Je naprosto přirozené, že k vám přicházejí různé zájmové skupiny. Různé zájmové skupiny chtějí udělat zákon tak či onak. Jo. A to ještě u senátorů to není tak, bych řekl, exponované. Jo. To něco jiného je to v poslanecké sněmovně, něco jiného to bude na úrovni vlády. A myslím si, že ten politik by měl opravdu jaksi rozhodovat s tou premisou, že rozhoduje pro nějaký obecní zájem. Jo. A to může být zahrnutý i ten soukromý zájem. Jo. Ale tohle by měl mít vždycky na paměti. A v těch jeho motivacích, to je totiž strašně důležitý, jo. V těch jeho motivacích by neměl být nějaký jeho soukromý zájem. Jo. Ale to je taky těžko samozřejmě jako odlišit. Takže je to zpytování svědomí, a já vím, že to pak se můžeme bavit o zahraniční politice takových, a jako z lidského hlediska je to podle mého názoru to neustále jako zpytování svědomí, jestli jednal v souladu s nějakou ideou, myšlenkou, veřejným zájmem, anebo jestli ty jeho motivace byly proto, že si chtěl prodloužit tamhle někde post, nebo dokonce, že mu někdo nabídl nějaké peníze, nebo že mu někdo zaplatil kampaň, jo, aby mohl pokračovat dál, protože to je samozřejmě pro ta politika, pro tu politickou stranu je vždycky důležité, jako aby mohla fungovat, aby mohla něco, tak je to kampaň. A na tu kampaň potřebujete peníze. A kdo vám dá ty peníze? A to je taky věc, kterou musíme my jako řešit. Peníze vám dá většinou nějaký jako soukromý sektor. Já neříkám, že veškerý soukromý sektor je špatný. Tak to není. Ale jakmile už vám dá někdo více peněz, jakmile si s někým vytvoříte takový, jak bych řekl, jako těsnější vazbu, jo, tak potom prostě vás to může nějakým způsobem ovlivňovat. Proto je dobrý preventivně vlastně tyhle vazby neutvářet. I když si řeknete, jako ne, tohle mě nemůže ovlivnit, tak vás to prostě může ovlivnit, i když jste charakter a tak dále. Čili někdy je prostě dobré si preventivně tyhle vazby neutvářet. Proto třeba stále u nás chybí zákon o whistleblowingu nebo zákon o lobbingu. Jo? Tak, aby ten lobbing byl transparentní a nastavil nějaká pravidla toho, jak bychom se my, politici, jako měli chovat. Jo? Tak, aby věci byly transparentní a nepodléhali jsme vlastně těmhle s těm jako pokušením. Jo. A to často to nemusí být ani v nějakém zlém úmyslu. Takže to je jedna z hodnot. Zpytovat svědomí a vlastně hledat v sobě, jestli člověk sleduje ten veřejný zájem. Když bych to bral jako z nějakého politického fungování. Jo. Možná jste měla ještě na mysli jiné hodnoty, ale můžeme se bavit třeba o zahraniční politice nebo o lidských právech. Jo. Já myslím, že tak to mi to stačí. Vy jste vlastně zmiňoval důvody, proč jste šel do té první prezidentské volby v roce 2018. Proč jste se rozhodl kandidovat po druhé? Teď v roce 2023 bylo to vlastně, jako vy jste to rozhodnutí učinil už v roce 2019, tak proč? Co na to třeba říkala vaše rodina? Jak se na to tvářili? Že to budou muset absolvovat ještě jednou? No, moje žena nebyla nadšená, to řeknu na rovinu, je to tak, i když za mnou jako stojí, hodně stojí v tom smyslu, teda když už jsem se na to dal, takže mě podpoří. A teď samozřejmě by manželka byla radši, abych byl doma, že jo, než v Ostravě, jo? Takže to je přirozené, ale tak nějak to v životě běží, každý máme nějaké povolání, každý máme nějaký cíl, a musíme to nějak korigovat. Takže žena nebyla nadšená. Já jsem to ohlásil v roce 2019, protože tehdy už jsem o tom začal uvažovat.
protože za mnou chodili lidi a říkali, no, pojďme jako v tom pokračovat, protože to byl takový jako fajn začátek a bylo by dobře, kdyby se ten příběh jako vystavěl vlastně až do konce. Jo? Toho chlapa z ulice, který vlastně přijde, třeba má nějaký částečný úspěch na začátku, 9%, to nikdo nečekal, že jo, tehdy ty volební průzkumy, já se přiznám, že nevím, kolik jsem, jestli 1,5% nebo 3%, voličské jádro jsem tehdy asi neměl žádné, dneska třeba je to 10%, jo, tak se uvidí, jak ty volební průzkumy, jak tomu odpovídají, jo, ale tehdy jsem vlastně, teď mi to vypadlo, takže jsem vlastně v tom roce 2019, ano, jako dostavět ten příběh jako do konce, že by to mohl být silný příběh i pro tu jako občanskou společnost, že se nahoru, na hrad, dostal někdo, kdo opravdu vychází z té ulice, z té občanské společnosti a kdo může dát ten věrohodný, autentický příběh, že tu demokracii může naplňovat vlastně každý občan v tomhle smyslu. Někdo, kdo je třeba mimo ten establishment a nějakým způsobem tam vnáší něco nového. A u toho prezidenta si myslím, že by to bylo fajn a ta přímá volba jakoby to umožňovala. Ono se ukazuje, že to tak jako úplně není. Já jsem to věděl už tehdy. Tehdy jsem do toho šel víc takovým jako aktivismem, řekl bych. Dneska se ukazuje, že opravdu ty peníze, že to je velká jako silná věc i v tom marketingu a že často z něčeho, co může být, řekl bych, červivé jablko, pardon, že to říkám takhle, tak ten marketing udělá jako krásné ovoce, ale pak, když do něj kousnete, tak zjistíte, že to úplně zdravé ovoce není. Já, jestli můžu doplnit tu otázku tady, nebo to, co jste teďka popisoval, trošku se na vás zeptal jako na Marka Hilschera, jak jste postupně dospěl k takovému tomu okamžiku uvědomění si, že jste člověk politický, homopolitikus, kdy jste v sobě objevil Marka Hilschera politika, byl to postupné objevování nebo nějaký jeden moment třeba velmi silný, kdy jste si řekl, tohle mě naštvalo, nebo tohle mě potěšilo, jdu do toho. Ne, možná byste se divili, ale já jsem, tak člověk jako zraje, že jo? Jsou nějaké procesy psychologického vyzrávání, získávání i nějakého sebevědomí a tak dále. Já jsem v 15 vlastně letech na gymnáziu jsme jezdili různě jako s takovým jako lidmi a setkávali jsme se. Já jsem vždycky byl takový člověk, spíš který se držel stranou, jako poslouchal jsem. Nebyl jsem nějak jako extrovert, jo? Nemyslím si, i když jako veselý člověk nebo někdo, kdo by to, ale postupem času vždycky něco přicházelo, já nevím, na gymnáziu já jsem byl součástí třeba, nebo ne součástí, ale jezdil jsem na akce hudební mládeže, to asi vy znát nebudete, a tam jsem se viděl, že třeba existuje nějaká česká beseda. Jo? A pak, když jsem přijel na gymnáziu a řešili jsme ples, tak jsem říkal, hejte se, to by bylo dobrý, udělat jako českou besedu, tady všichni tančí ty diskošky, jo, my jsme byli taková třída, která tohle jako moc nějak nemusela, tak jsme se sešli a já říkám, pojďme udělat českou besedu, něco, co bude úplně jiný, než to divné poskakování, přeci je to jako maturitní ples, tak pojďme udělat něco hezkého. A tam už nějak jako se asi začalo projevovat to, že jsem přicházel s nějakýma nápadama, postupně vlastně potom, když jsem uvažoval o tom, co budu dělat, tak jsem šel na vysokou školu poprvé nejprve na mezinárodní vztahy a politologii. To možná vyplývalo z nějaké mé zkušenosti a z těch humanitních kroužků, které jsem prostě naštěl. Já jsem říkal, bylo by třeba pracovat pro novou demokracii, psal se rok 95, takže to vypadalo všechno tak jako optimisticky. Takže už to možná ukazovalo, že jsem nějaký zón politikon v tomto smyslu. No a pak jsem šel studovat medicínu, protože jsem si řekl, že asi není ještě ve 23 pro mě cesta jako politiky to pravé, co bych chtěl, abych někde, mě prostě vadilo to prostředí, kdy bych musel zase se nějak, jak bych to řekl, svoji existenci odvíjet od toho, že budu dělat něco, co úplně není jako, co není v mém svědomí, jo? Když to řeknu takhle. Takže jsem se rozhodl, že půjdu ještě studovat medicínu, prostě. A tam už jsem potom na vysoké škole jsem viděl, že se někde kandiduje do akademického senátu a říkal jsem, tak možná bych měl zúročit to, co jsem studoval taky, takhle jsem se na to díval. No,
mým prvním takovým volebním slibem, který jsem naplnil, bylo zajištění toaletního papíru na první lékařské fakultě jako akademický senátor. To byla věc, která tam prostě nebyla, ale byl to půlroční boj. Jo? Byl to fakt jako půlroční boj. Hodně odvážné téma. Prosím? Hodně odvážné téma. No odvážné, ne, tak já to chci trošku odlehčit. Dotýkající se všech. No, ale bylo to, nebylo to prostě. V roce 2000 nebylo na první lékařské fakultě, na záchodech nebyl toaletní papír. Když jsem přišel za paní tajemnicí a říkal jsem mi, podívejte se, tohle je potřeba změnit, tak ona se na mě tak jako koukala. Říkala, tady nějaký student se mnou mluví, co to je, zač, jako, jo, budu ho vůbec jako poslouchat, prostě. A já jsem jí tam kladl ty argumenty, že by to tak mělo být, že přijedete v Rakousku na dálnici a to. Řekla, no tak uděláme to. 3 měsíce se nic nedělo. No tak jsme s kolegyní a tam se ukázalo, jak je důležité, aby bylo taky ženy v politice, nejen ty chlapy. Jo. Jsme říkali, tak budeme, hejte, první lékařská fakulta je obrovský komplex, mnoha budov, jo, takže má asi 30 nebo 40 záchodů. Prostě, jo. A jsme si řekli, budeme to mapovat. Tak jsme šli, měsíc jsme mapovali, jo. A já jsem říkal, je potřeba ten papír, ale ona řekla, ještě ne, je potřeba. To byla taky senátorka, jo. Je potřeba zrcadlo, mídlo, a taky ručník. Jo. No a takhle jsme to mapovali a pak jsme přišli a evidence-based, to nebyla evidence-based medicine, ale evidence-based politics, jsme ukázali paní tajemnici, jak to jako vypadá, ta se zhrozila a za měsíc byly namontovány takové ty bubny, zrcadla a já nevím, co všecko. Takže takhle se to vyvíjelo až po protesty v roce 2015, kdy jsem se slíkal, a 14, kdy jsme se slíkali do půl těla, kvůli Putinovi, kvůli tomu, že vtrhl na Ukrajinu, tehdy se nám jako lidé smáli, ale vždycky to přicházelo tak nějak jako, najednou je potřeba prostě něco udělat. Tak tam se to probouzí, asi to je nějak jako v povaze člověka, a jako to mluvil ten Aristoteles, když on to říkal v jiném spojení, že člověk je zón politikon jako bytost, toho odlišuje od zvířat, tak Marek Hilšer je prostě nějak jako zón politikon, i když se přiznám, že potom jako to nebyl nějaký životní cíl nebo nějaká životní touha. Když srovnáte tu první prezidentskou kampaň a tu druhou, jaké jsou v tom rozdíly a vzpomenete si na tu největší nějakou podpásovku z té první kampaně? Když ještě přičtem tu senátní, tak už třetí, že? Je to tak. No, musím říct, že ta první kampaň, tak já jsem byl takový nováček tehdy, trošku Benjamínek, který do toho přišel opravdu tak jako z té ulice, nevěděl, o moc běží. Také ta skladba tam byla jiná, těch kandidátů. Já bych řekl, že to byly všechno, tím bych to nestihl srovnat s tou současností. Já bych to takový jako gentlemanský, vlastně jsou, byl tam pan profesor Drahoš, když nepočítám Miloše Zemana, profesor Drahoš, pan Horáček, pan Kudla, ne, jinak se jmenoval. No, já jsem tam pan Fischer, jo. Takže to bylo taková, jako, jak bych řekl, společenství jako gentlemanů, kterým šlo o jedno porazit Miloše Zemana. A musím říct, že to bylo nějaký jako příjemnější. A já jsem tehdy ani moc jako neznal pozadí, jo, tak těch kandidátů a ten marketing tehdy tam vlastně nebyl tak silný jako v případě třeba jenom pana Drahoše, ale dneska, když bych to měl srovnat, tak já prostě vnímám to, co je za těmi kandidáty. A to mě tu volbu trochu, jak bych řekl, dělá méně jako příjemnou, protože často nemohu, chtěl bych věci říkat tak, jak jsou, ono je cítíte, někdy jsou to nějaké dohady, někdy vám to lidé jako potvrdí, někdy víte i naprosto jasně a na 100%, jak ty vazby jsou a vlastně a já to vnímám jako souboj nějakých jako mocenských skupin, které přirozeně jako bojují o to, aby dosáhli ten Pražský hrad, ale mám za to, že ten občan není úplně jako v centru dění, jo, těch zájmů. Je to něco přirozeného. Já nechci, aby to vypadalo jako nějaký, jako, že tady je nějaký naivní jako idealista, který neví to, ale já mám jako možná moc idealistickou představu o tom hradě a o tom, jakou by měl plnit funkci a že by vlastně neměl být v rukou ani žádných zbrojařů, ani žádných velkých jako zákulisních hráčů,
prostě by měl v tomhle případě patřit to je strašný klišé, ale patřit jako těm lidem, těm občanům. No. Když se ptám zase na něco, co není úplně viditelného, jak si dobíjíte baterky v průběhu kampaně, protože pro spoustu lidí je možná ten jako neuvěřitelný počet minut, neuvěřitelný počet lidí, se kterými se musíte setkávat, diskutovat s nima o problémech, kdy často se vás určitě ptají na věci, ve kterých se nemusíte cítit vždycky pevně v kramflecích, byť jako byste měl samozřejmě působit se vědově, ale kde si dobíjíte baterky, kde si Marek Hilšer doplňuje energii? A kde by si doplňoval energii jako prezident potom? Já v tom nemám nějaký systém. Prostě to tak přichází a musím říct, že setkání s lidma je nabíjení baterek. Jo, opravdu, já jsem jezdil po celé České republice se stánky. Mě původně říkali, to bylo ještě před těmi 5 lety, mi říkali, nejezdi na tu ulici, tam bude agrese, tam prostě dostaneš do huby, jo, nebo to. Ale vlastně to se mi nikdy nestalo. A vždycky to pobývání na tom stánku a ta interakce s těmi lidmi je vlastně jako byla nabíjející. A skoro byste to ani neřekli, ale tak to je. Proto jsem to absolvoval i vlastně letos, když se mi nepodařilo sehnat těch 50 tisíc podpisů, to není tak jako jednoduché, ale nějaký jako speciální způsob, že bych vám řekl, že vyjedu na kolo nebo něco, tak nemám. No, nějak to jde, člověk je mladý, tak tu energii nějak má v sobě a nevím, co bych řekl, že bych to... No, večer se podívám třeba na nějaký film nebo na něco takového, že vypnu, jo, ale toho času třeba na sport nebo něco takového není. No. Nějakou oblíbenou knížku, co je oblíbená knížka Marka Hilšera? Já se přiznám, že v poslední době moc nečtu, i když teďkon mám na stole Tomáše Garrigua Masaryka a k tomu se vracím, to je zrovna proti proudu, tak to je takové v té kampani se to tak trochu hodí, protože mě to posiluje vlastně v tom přesvědčení, že to, co člověk dělá, tak vlastně snad jako dělá správně. Jo? Masaryk asi víte, že jo, tak to byl jako člověk, který často šel proti proudu a není to nějaký můj životní cíl, ale já jsem se tak trošku teďkon ocitl, mě připadne jako v roli nějakého jako disidenta, který si vůbec jako dovolí kandidovat. Jo? Jo. Myslím si, že i na pana Fischera jsou jako vytvářeny takové různé tlaky, jo? Skoro jako bychom jako fakt byli disidenti, kteří si dovolili kandidovat a brát někomu jako hlasy, jo? Někomu jako generál Pavel nebo někomu jako Danuše Nerudová. Jo? No, takže čtu toho Masaryka teď. Fakt, to přísahám, mám ho na stole a mám tam Masaryka, aby mě posiloval. My už vás teďka budeme chtít začít poznávat trošku jako prezidenta, a znamená trošku si chceme poslechnout, jaký byste byl jako prezident a co byste prosazoval. A ještě než k tomu přejdem, tak bych si dovolil přemostit k té letošní kandidatuře skrze tu vaši senátní zkušenost. Vy jste kandidoval a uspěl v senátním obvodu Praha 2, 4:1, 79% hlasů jste porazil Libora Michalka v druhém kole senátních voleb. Jaké zkušenosti, možná i chyby jste si odnesl teďka z té senátní zkušenosti, z těch senátských lavic pro volbu prezidenta a co vám to dalo do té letošní kampaně nebo i do toho programu, který vlastně chcete prosazovat? No, já už jsem tady tak trochu o tom mluvil. Ty 4 roky v té politice vám přinášejí setkání s lidmi a i to, že za váma přichází lidé s různými problémy. Jo. A jak říkám, taková ta silná zkušenost, která je i vlastně pro tuto kampaň, je to ten střed toho veřejného a toho soukromého zájmu. Já dám takový jako příklad. Jo. V Praze, v mém obvodu, nebo v obvodu, kde, ne v mém, ale v obvodu, kde jsem byl zvolen, to je takový v mém obvodu, že jako kdyby to člověku patřilo, tak to není, ale v obvodu, kde jsem byl zvolen, tak je velké nákladové nádraží Žižkov. Jo. Nevím, jestli jste o té kauze, nebo kauze, jestli jste o tom slyšeli. A to je velký brownfield, kde se má stavět a má tam dojít k změně územního plánu. A teď za mnou přišli občané, já jsem to ani moc jako netušil, protože přeci jenom senát není o komunální politice, nebo ty obvody senátní nejsou o komunální politice úplně.
ale přišli za mnou občani s tím, že ta změna územního plánu vlastně jako úplně neodpovídá tomu, jak by to město mohlo jako vypadat, jak by mohlo plnit funkci pro lidi, takže oni navrhovali, aby třeba politici zajistili to, když budou měnit ten územní plán, tak aby zajistili to, aby tam bylo třeba 15% sociálních bytů, což je v Praze jako strašně důležitý. Chtěli také, aby tam bylo více zeleně, protože prostě je to důležité, aby tam byla větší občanská obslužnost, aby tam bylo třeba více škol a více školek. Jednodušeně, vlastně, aby to nesměřovalo jenom k tomu, že tam někdo přijde, dostane ten prostor, koupí si ho a vlastně od města nebo od státu, v podstatě od Českých drah, když bych to tak řekl, a jenom na tom prostě brutálně vydělá, ale nic to tomu městu jako nedá. Jo. No a ti občani se snažili, komunikovali z politiky, ale vlastně se nedobrali, mají podepsanou petici, nedobrali se moc jako velkého zájmu, tak přišli za mnou a já jsem teď nějakým způsobem se jim snažil v tomhle pomoci, když člověk zase nemá také velké pravomoci, ale tak jsem tak nějak s nima jako bojoval tu bitvu. Nakonec se podařilo, a za to mohli hodně oni, podařilo se třeba tam zlepšit ty poměry škol a tak dále. Jo. Takže tam jenom chci jenom ukázat na to, že tam zase byl ten střed toho občana, za kterým nestojí ti profesionálové, jo, kteří by byli schopni jako vytvářet ten tlak na těch jako patřičních místech, kdežto zase ten developer, ten ví, jak to jako udělat, aby si to prostě dotáhl do té své jako pozice, kde to potřebuje. No a to je jako jeden z příběhů a já to vidím v řadě ohledech jako na celonárodní úrovni. Jo? Když řeknu třeba, proč máme nejdražší tarify mobilních telefonů v celé Evropě. Proč? Jo. No, já si myslím, že to je tím, že tady je, proč Poláci mají nejlevnější. Jo? Já si myslím, že to je tím, že tady je prostě nějaký kartel a neschopnost vlastně politiků zasáhnout a regulovat ten trh tak, aby k tomu jako nedocházelo. A to je správné, jako regulovat ty věci, protože to není normální trh. No a já mám za to, že zatím stojí prostě velká finanční skupina, skoro ta největší prostě v České republice. Když se podíváme na problematiku obnovitelných zdrojů, jo. Proč jsme v problematice obnovitelných zdrojů někde za Bulharskem? Jo. Přitom víme, a dneska se to potvrzuje po té invazi Ruska na Ukrajinu, že je strašně důležité, abychom byli energeticky nezávislí. A obnovitelné zdroje jsou jednou z možností, vlastně, jak se státi pokud možno co nejvíce energeticky nezávislými. Na úrovni státu, ale na úrovni i občana. To znamená obnovitelné zdroje 50%. No nemusím brát fosilní paliva z Ruska, ani z Arábie, ani nebo ze Středního východu jsem chtěl říct, ani třeba od Spojených států, ale to slunce a to nám nikdo nevezme. A teď zamysleme se nad tím, proč nejsme mnohem dál, než bychom mohli být jako třeba v Rakousku. Proč nemůžou u nás občané si mezi sebou energii jako sdílet? A to je zase ta nezávislost na úkroji občana. Já to nazývám demokratizace energetiky. Jo. No já říkám, no protože tady 20 nebo 10 minimálně 10 let je vytvářen negativní obraz o obnovitelných zdrojích, no protože je to v zájmu zase nějaké jako velké skupiny, jo, která vlastní i média. Pak když se dostaneme problematice médií, čili teď jsem trošku možná odběhl, vy jste se mě ptal původně to, ale jenom chci ukázat, v čem je to jiné, že vlastně člověk vnímá mnohem více ty informace a lidé mi teď často říkají, že ten Marek Hilšer, který byl před 5 lety, že už to není ten Marek Hilšer, že je takový jako někdy starý, mladý mě nazývě, nebo že už ze mě nejde takový ten entuziasmus a tak dále. A možná, že je to tím, že si vlastně nesu tu zátěž toho vědomí, co všechno jako je v pozadí těch věcí, jak se to jako utváří. A teď člověk s tím chce nějak jako bojovat. Já nevím, jestli to je správně, ale myslím si, že abychom se někam posunuli, abychom tu společnost jako více spojili, tak je třeba brát více ohled na ten veřejný zájem a v řadě věcí se ukazuje, kdybych měl mluvit o těch exekucích, že jo, to už jsem tady zmiňoval, radši ne, tak vlastně
No, jak je to nějaká taková, řekl bych, tíha, jako kterou člověk nese a teď si říká, jak to porazit a možná, že se to projevuje i na tom, jak člověk vystupuje nakonec. No. Díky, ty témata, které jste akcentoval, velmi stručně asi zopakuju, exekuce, komunitní energetika, mobilní tarify operátorů, konflikt, nebo ne konflikt, ale zájmy občanské společnosti. V prvním kole nebo ve druhém kole prezidentských voleb byste uspěl? O pravomocích prezidenta se samozřejmě dozvídáme spoustu věcí v rámci televizních debat. Vy byste jako prezident dal prezidentskému úřadu, co byste dal prezidentskému úřadu úplně nového, co prezidentský úřad třeba ještě od roku 1918 v Československu nebo v České republice vlastně nedělal a neznáme ho tak a najednou bychom ho museli poznávat z této nové perspektivy nebo z tohoto nového úhlu pohledu a zároveň, co už byste určitě nechtěl, aby prezidentský úřad dělal, kdybyste byl prezidentem. Ale co byste mu dal nového? Jaký punc by získal za Marka Hilšera? Řekli bychom si, tak to tu ještě nebylo. No to je těžká otázka teda. To je těžká, to jsem tak hluboce nepromýšlel, až od roku 1918 teda, jo, to je hodně daleko, ale děkuju. No, já bych spíš od té polistopadové éry bych řekl, s Masarykem bych se vůbec nechtěl srovnávat, s Václavem Havlem také ne, protože to byla velká osobnost, ale myslím si, že po nástup po Miloši Zemanovi, že to jako nebude těžké, aby člověk nějak ten úřad jako povznesl už tím, že nebude mluvit sprostě, že jo, a že nebude na lidi vyplazovat jazyk, že nebude lidi urážet a že nebude tu společnost prostě štěpit, že nebude pomstichtivý. Jo. Já vím, že to je strašně málo. Jo. Taky paradoxně vlastně my teď poměřujeme ta měřítka v té prezidentské volbě máme, bych řekl, jako strašně nízko a lidé už říkají, je to vlastně jako fakt úplně jedno, ať je tam hlavně někdo jiný než ten Miloš Zeman a bude to dobře, ten už tam nebude samozřejmě, nebo než ten Andrej Babiš a možná by to chtělo jako směřovat ještě dál. Já bych, nevím, jestli to bude jiné, ale já bych v tomhle třeba rád navázal na Václava Havla, jo. V tom akcentu té občanské společnosti. Čili akcentu občanské společnosti, on je to možná takový jako abstraktní pojem, ale myslím, že je důležité jako tu demokracii kultivovat podporou vlastně jako občanů a vytváření toho sebevědomého občanství, tak jako o tom mluvil třeba i Tomáš Garrigue Masaryk. Takže v tomhle bych se lišil rozhodně od Václava Klause, a od Miloše Zemana, který spíše tu občanskou společnost, bych řekl, jako srážel. Říká, nikým nevolení, vy se jako tady nám to jednou hoďte, ten volební lístek a 4 roky nás tady nechte, my si budeme vládnout v opoziční smlouvě. Jo. Nevím, jestli to je úplně něco jako nového, ale rozhodně bych chtěl toto obnovit. A možná také by bylo jiné to, že by byl nejmladším prezidentem v dějinách. Nevím, jestli to je nějaká hodnota, ale možná by to mohlo dát jako určitou energii. Ten prezident je také jako symbol, si myslím. Takže mladý prezident, mladá první dáma, možná mladá rodina na Pražském hradě by mohla něco hezkého symbolizovat, nějakou možná naději, nebo energii a vlastně možná i něco, s čím bychom se jako občané mohli lépe identifikovat, než s tím, co ten Pražský hrad nebo prezident symbolizuje nyní a co třeba symbolizoval ještě před Milošem Zemanem. Tak to je tak, co mě v rychlosti napadlo. A vy jste zmínil roli první dámy. Jak ji vnímáte? Protože v tuhle chvíli vlastně první dáma je taková neviditelná, tak co by podle vás měla být ta její hlavní role? Olga Havlová velmi aktivní v občanské společnosti, tak jaká by měla být první dáma a její role? Vy jste mi vlastně odpověděla. Já si myslím, že ten prezident, a to je možná jsem měl říct, vidíte, že ten prezident i ta první dáma by měly být především jako civilní. Ono se o tom jako mluví,
ale vlastně někdo, kdo má blízko jako k lidem, někdo, kdo si nehraje na nějaké jako papaláše. Jo? A to podle mého názoru vlastně má směřovat k tomu, k té podpoře vlastně té občanskosti a toho sebevědomého občanství, že ten prezident je jakoby jeden z nich, není to někdo, kdo stojí nad a někdo občanům káže, někdo jim prostě dává nějaká moudra, ale někdo, kdo je může nějakým způsobem inspirovat. A to by mohla dělat i ta první dáma v různých to. Já nechci vymýšlet teď roli pro moji ženu, ona by se určitě nějakým způsobem, když bych to měl konkretizovat, tak by tu roli sehrála. Myslím, že i dobře i z toho důvodu, že už teď jako třeba mladá lékařka, nebo už, no, mladá lékařka, tak se angažuje v organizaci Mladí lékaři, jo, a je nějakým způsobem aktivní. Neříkám, že by zrovna se angažovala v podpoře mladých lékařů, ale že by se toho nějakým způsobem zhostila, že by možná dávala i nějaký vzor. Ona sama prohlásila, že by si chtěla ponechat svoji práci, což považuji za důležité, a vlastně to může být i takový hezký jako symbol na to silné slovo emancipaci vlastně i té ženské otázky v naší republice, takového toho zrovnoprávnění, ve kterém ještě si myslím máme co dohánět. Já se zase vrátím k tomu, jaký byste byl prezident. Vy, když se na to koukneme z hlediska, řekněme, prosazování moci. My jsme byli svědky poslední roky maximalizace prosazování možností prostě v rámci těch pravidel psaných a někdy i nepsaných, kam až se může posunout prezidentská moc. Mocí prezidenta je někoho jmenovat, zjistili jsme, že i nejmenovat. Mocí prezidenta je něco říct nebo i mlčet třeba po nějakou dlouhou dobu, něco napsat, něco skartovat. To všechno patří někam do balíku nebo do balíčku toho, co může prezident dělat. Včera ta super debata na České televizi, velmi profesionálně připravený pořad, měli jste tam možnost hovořit úplně všichni pohromadě. Přesto se na vás na všechny nedostaly otázky. Jedna mě hodně zajímala, týkala se třeba prosazení moci jmenování premiéra. To byla jedna z otázek, kterou si vlastně vytáhl jeden z kandidátů v Obálce. Myslím, že ji položil přímo i Petr Fiala. Prezidenti hrají významnou roli při jmenování premiéra po volbách dle ústavy. Jak vy byste k této moci přistupoval? Včera jsem nedostal možnost na to odpovědět, tak vám ji dávám vlastně dneska a je to fajn otázka. Respektoval byste vítěze voleb? Šel byste cestou jmenování premiéra, který se opře o většinu ve sněmovně? A nebo byste maximalizoval svoji moc a dělal jakékoliv kroky k tomu, aby se premiérem stal vám nejvíce a nejblíže sympatický předseda strany třeba, nebo někdo, kdo za vámi přijde z nějakého večírku večera, začne s vámi dohadovat trošku jinou verzi výsledku voleb. Jak byste postupoval vy? No, jedna věc je, co vám teď řeknu a co pak člověk dělá, že jo? Ale je dobře, že se na to ptáte. Samozřejmě já si plně uvědomuji to, že Česká republika a náš vlastně politický systém je systémem parlamentním a ne prezidentským. To je třeba říci. A pro mě je ústava jako svatá, jo, možná, že to zní moc nadneseně a v tomto ohledu a i nějaké, řekl bych, zvyklosti v tom politickém systému. Takže já naprosto plně respektuji, třeba respektovat to, že vůle občanů se projevuje v demokratických volbách do poslanecké sněmovny, která vlastně vyjadřuje jaksi vůli lidu, a poslanecká sněmovna v našem ústavním systému, z ní vychází vlastně vláda, a tohle by měl prezident naprosto respektovat. Samozřejmě v životě vznikají různé situace, které je třeba řešit, a kdy můžou nastat nějaké extrémní situace, případ jmenování trestně stíhaného premiéra. Vidíme, že teď byl tedy omilostněn, takže je to, ale to jsou, řekl bych, jako extrémní případy, kdy ten prezident pak jakoby měl uvažovat a přemýšlet nad tím, jestli tak či onak. Jo. Nebo v případě, že by mělo dojít úplně
ke změně třeba orientace té země, takže by byla ohrožena demokracie jako taková. No tak pak už prezident musí jednat a možná třeba i nerespektovat něco, co by se za normálních okolností respektovalo, jo? Protože ty situace fakt můžou být jiné. Ale zkráceně, rozhodně bych respektoval většinu v Poslanecké sněmovně, rozhodně bych respektoval vítěze voleb, to je třeba udělat, protože ten prezident musí hrát nějakou stabilizační úlohu a pak by bylo vidět, jak se to... Musel byste mi dát ty konkrétní situace, které by vznikly, ale určitě bych v tomto smyslu nejednal jako Miloš Zeman, který si vlastně jmenoval vládu proti vůli Poslanecké sněmovny, dá se říci. Jestli můžu, já mám jednu konkrétní otázku, není to teda, netýká se jmenování premiéra, ale jmenování ministra životního prostředí. Jmenoval byste pana Hladíka ministrem životního prostředí, nebo ne? Všichni víme, známe kauzu Brno. Tu otázku už jsem dneska dostal. Já se přiznám, že opravdu do té kauzy nevidím a nějak hluboce jsem jí jako neskoumal, ani v našem týmu jsme se tím jako nezabývali. Jo. Teď jsem viděl na Seznamu, že zase se ukazuje, že je nějaký problém s těmi byty v Brně a že se tam nějak jako potvrzuje, že pan Hladík věděl anebo nevěděl. Já bych byl asi v tomhle tom opatrnější a nabádal bych tu politickou stranu, která jmenuje toho ministra, aby brala ohled na nějakou jako politickou kulturu a i důvěru občanů vůbec v ten systém, v ministra, a tu politickou kulturu jako takovou. Takže bych se snažil o to, aby nebyly jako žádné stíny v pozadí těch ministrů. Na druhou stranu někdo může říci, a také říkají, že v Brně jsou různé hry, různé skupiny, řekl bych, zájmové, i které jsou spojeny s politickými stranami, a že to může být hra jedné politické strany, že to zařídí tak, aby tam policie udělala šťáru a u toho kandidáta na ministra vlastně jenom to, že udělají šťáru, tak vyvolají nějaké pochybnosti. O toho by měl být pak ten prezident možná více jako informován a vědět tedy, co se děje. Ale to jste mě vlastně navodila jednu důležitou myšlenku, kterou já vlastně prosadil, to, že ten prezident by měl být nadstranický v tomto ohledu a nezávislý. Jo, a neměl by vycházet, řekl bych, neměl by být vděčný nějaké z těch politických stran. Já vím, že to je vlastně trošku jako nereálné, jo, protože vždycky ten prezident musí z něčeho vycházet, z nějakého politického, i když se ukazuje, že to tak být nemusí, že jo, generál Pavel, nebo tam jde o vytvoření nového mocenského centra lidí, kteří si řekli, no tak zaplatíme velkou kampaň, máme tady nějakého lobbystu, že jo, který si jako rozhodne, ty to začne dávat dohromady, získá na to ty peníze a najednou vytvoří mocenské centrum na Hradě a víme vlastně, jak bude jako fungovat v tom systému, když víme, že třeba jsou tam lidé, kteří mají rádi toho či onoho a tak dále. Jo? To je věc, jako na kterou se moc jako nepřemýšlím, jenom musíme porazit Andreje Babiše. No, takže ta politika v tomhle tom je složitá a proto si myslím, že ten prezident by měl být v tomto ohledu jako měřit všem stejně. Já říkám, chci být prezident, který bude pokud možno měřit všem stejně a to může být pouze a jenom za těch předpokladů, že bude v tomto ohledu nezávislý na těch velkých penězích, na těch velkých sponzorech, kteří dělají tu velkou kampaň, kteří dělají to PR, kteří dělají ten velký marketing, který pak může udělat, řekl bych, velké věci v tomto ohledu. Takže, abych se vrátil k ministrovi, já fakt nevím zodpovědně, jakou roli a jak ten pan Hladík, jako to, ale asi bych byl v tom opatrný. Jo. Teď bych se ještě dovolil náhled... Promiňte ještě, já se ještě moc omlouvám. A vlastně je důležité, aby ten prezident byl hlídačem jakési politické kultury, nějakou morální integritu, aby ti lidé měli a aby vlastně nebyli ve střetu zájmu. To si myslím, že je důležité a tohle by měl aspoň prezident vlastně hlídat. Nepoučovat tu politickou stranu, jestli si tam nasazuje někoho, kdo je málo či více odborně zdatný. To si myslím, že mu nepřináleží. To je odpovědnost na té politické straně.
promiňte. Ne, děkuju, ten prostor vám tady chceme dát, právě dneska o to tady jsme. Když jsme se koukali na tu vnitročeskou, nebo vnitropolitickou situaci, zkusíme překročit hranice. Já dalším dotazem chceme se podívat i na vás jako na prezidenta, který je nějakým způsobem aktivní v mezinárodní politice. Já předestírám, že už jsme hodinu od začátku a že chceme dát prostor i vám. My tady máme ještě 30-40 otázek, ke kterým se určitě nedostanem, ale kdybyste neměli nápady, tak vám pomůžem, když tak. Ale samozřejmě zaběhneme s mikrofonem, tak už si klidně formulujte otázky na Marka Hilšera. Zkusím překročit ty hranice. Nakolik byste byl prezidentem, nebo jaký, možná i jak byste to měl rozložené, by mě zajímalo. Akcent, který prosazuje na mezinárodním poli demokratický princip zřízení státu a fungování jeho institucí na tomto principu, prosazování lidských práv, vedle toho obchodní zájmy České republiky, vedle toho vlastně někdy i spotřebitelské preference České republiky, protože spousta spotřebitelů v České republice ráda nakupuje věci bez ohledu na původ, protože jsou tak a tak, řekněme, nejlevnější, nebo prostě protože je mají nejblíž v obchodě. A zároveň poslední vlastně prezident zastávající tento úřad se odvolával i na pragmatické zájmy. A bavíme se i bezpečnostních zájmech. Jak to máte rozložené jako prezident? Jakou váhu kladete kam? A jestli se dají ty pragmatické obchodní zájmy České republiky navenek i k režimům, které třeba nejsou natolik postavené na demokratických principech, nakolik jste připraven se do téhleté diplomatické v podstatě náročné práce pouštět? Já už jsem tu začal jako ten obyčejný běžný občan, když jsem se slíkal do půl těla před tou ruskou ambasádou a tam jsem jasně dával najevo, že není pro mě jako pro občana prostě přijatelné tolerovat nějaké projevy prostě agrese a řekl bych vlastně jako zla, jo, při vpádu na Ukrajinu. Takže asi cítíte, jakým směrem bych šel. Teď jenom uvedu příklad toho, a zase to je ten průnik toho veřejného zájmu, teda toho soukromého zájmu, nad tím veřejným. A to je vlastně, že došlo k jakési v minulosti, došlo k privatizaci. Já řekl privatizaci zahraniční politiky prezidenta, který teda to, jak vy jste říkal, že zdůrazňoval ten pragmatický jako pohled, ale podle mého názoru čínské eskapády prezidenta Zemana nebyly ničím jiným, než prosazováním zájmu velké finanční skupiny PPF, která měla zájem v Číně udržet si svoji pozici v půjčkovém biznisu. To je můj pohled na věc. Když se podíváme, jak prezident, kdo s prezidentem jezdil, dokonce oni to řekli i sami, myslím, že to byl pan Šmejc, někdy v roce 2012 nebo 2011, nevím přesně kdy, se přiznám, tak řekl, my jsme změnili zahraniční politiku vůči Číně. Jo? Takže tohle je něco, co je podle mého názoru nepřípustné. Takže a já už jsem v Senátu, jenom abych neříkal, jak budu, ale co jsem také dělal, já jsem v Senátu třeba v době, kdy ještě pan předseda Vystrčil neměl vůbec v plánu jet na Tajvan, tak jsem v Senátu prosadil usnesení, které odsuzovalo porušování lidských práv v Číně, co se týká Ujgurů, co se vlastně týká Tibetu. A tehdy to byl, dá se říci, takový jako, nechci říct jediný hlas, to ne, ale vlastně tehdy díky tomuto usnesení Senát dal v té době jako jasně najevo, kde stojí. A to byla doba, kdy dominoval Miloš Zeman, řekl bych, a kdy vlastně to byl takový jako ojedinělý hlas v tomto smyslu. Takže pro mě je důležitá, samozřejmě, jsou důležitá lidská práva, v tomhle bych chtěl navázat také na Václava Havla samozřejmě, ale to není jenom, a vy jste to řekl také, to je vlastně to, že prosazujeme lidská práva, tak to znamená, že prosazujeme právní stát. A právní stát je důležitý taky pro biznis. Takže to není jenom zase nějaká idealistická jako naivní představa dodržování lidských práv a hájení lidské důstojnosti, o což by nám mělo jít všem samozřejmě, naší vlastní důstojnosti a důstojnosti i ostatních lidí. Ale že to má i jako ten pragmatický rozměr toho, že když se budou ty státy, Čína a tak dále, když je budeme tlačit k tomu,
aby se stávali více a více právním státem, aby se stávali více státem a společnosti, které respektují lidská práva. Takže to je vlastně prospěšné i pro biznis. Jo? A teď bych mohl mluvit dlouze o tom, proč, všichni to cítíme, ale slíbil jsem, že budu stručný. Takže lidská práva určitě ano, dělal jsem to v minulosti a bylo to i vlastně tak jako mou agendou i v Senátu, kdy například jsem zorganizoval pomocí, a myslím, že to byli zrovna brněnští, tady jsme v Ostravě, tak to z vás ne to, ale brněnská organizace, která mě o to požádala, tak já jsem s tím souhlasil a byl jsem rád, že jsme na tom spolupracovali, kdy třeba jsme pozvali krymské Tatary do Senátu a byl tam velký seminář, byl tam třeba i Oleg Sencov, takže nebo například jsem figuroval, založili jsme Spolek přátel svobodného Ruska, já jsem byl tím jedním z hlavních spoluzakladatelů tohoto, což vlastně byl takový jako spolek, neformální spolek senátorů a poslanců, který má za úkol podporovat vlastně občanskou demokratickou společnost v Rusku. To bylo ještě před tou invazí, dlouho před tou invazí. Dneska je to mnohem a mnohem těžší a například jsme pomáhali Memoriálu, což je dneska instituce, která získala Nobelovu cenu. Tak na to jsem taky tak trochu hrdý, že jsem mohl být s nimi a že jsem i v něčem také drobném pomohl. Tak, já zkusím být ještě selektivně specifický, než předám slovo do publika. Když za vámi přijde čínský velvyslanec jako za prezidentem České republiky nebo třeba přijede čínský prezident a poprosí vás, pokrčí rameny a řekne, já vím, je to těžké s lidskými právy, potřebuji stavět hedvábnou stezku a mít s vámi co nejlepší obchodní bilanci, tak jaký postoj vlastně vůči takhle diplomaticky jako prezident byste zastával vůči těm jako velmi ambivalentním pozicím vůči jiným státům. Zrovna třeba v případě Číny jsem selektivně specifický, protože takhle bychom se mohli bavit o dalších desítkách států světa. Tak já jsem o té Číně mluvil, tak tam je třeba vědět to, že my nejsme v partnerském vztahu s Čínou. Jo, to prostě Čína k nám nepřistupuje jako k partnerům, takže rozhodně bychom neměli být v pozici lokajů. Ale já si myslím, že se jako nemůže stát to, že by čínský prezident přijel jako do České republiky, kdybych já byl prezidentem, protože vlastně prokazovat nějaké pocty čínskému diktátorovi, to nemá vlastně vůbec žádný smysl a všichni obchodníci říkají, že to ani jako nedává žádný smysl. Ten obchod bude fungovat, ale my si musíme uvědomit jednu věc, že jako Česká republika je oproti Číně, to je prostě efemerní záležitost. Jo. Takže my musíme fungovat v rámci Evropské unie, to nám dává sílu a v rámci Evropské unie by měl ten prezident vyvíjet jakousi aktivitu k tomu, abychom byli vůči Číně velmi ostražití, abychom si nenechávali prodávat naši infrastrukturu, abychom hájili teďkon mě nenapadá to slovo, ale vlastně naše patenty, když to řeknu jednoduše, duševní vlastnictví, a abychom opravdu překonali takové ty iluze o tom, že budeme dělat hezky dobrý obchod a nějak se nás to do budoucna prostě nedotkne. A postupně na to si myslím, že evropští politici začí přicházet, i když ne, jak bych řekl, ten obchod je silný, ale chtělo by to trochu. Takže já bych rozhodně inicioval vystoupení, nebo snažil bych se fungovat ve smyslu vystoupení z té skupiny 14+1, myslím, že to je teďkon. Tak, jako to udělalo Estonsko a Litva, myslím, že obě tyhle ty země. Slovy Michail Jílkové, máte slovo, jestli Adela si chce ještě na něco doptat. Já mám ještě jednu otázku, jestli Adela můžu. Doplní, vy jste zmínil Evropskou unii, jak hodnotíte předsednictví České republiky Evropské unii? Také jsme slyšeli někdy negativní hodnocení. No tak negativní hodnocení asi slýcháme od určité skupiny politiků a já si myslím, že tak, jak já ho vnímám jako velmi dobré. Já jsem vlastně kolegou senátora Mikuláše Beka, takže občasním o tom mluvím, i když není na to čas. A ty reflexe
na Českou republiku jsou pozitivní a já jsem moc rád, že to tak dopadlo, že to nedopadlo jako před, jako v roce 2008, myslím, že to bylo, kdy v polovičce toho předsednictví spadla vláda a byl kolem toho tedy velký chaos. Takže myslím, že v tomto jsme si reputaci napravili a že to je dobře. A musíme si také uvědomit, že to je dobře i proto, že jsme se vyskytli ve velmi složité situaci. Poté jsme nastoupili, že jo, a začala ta agrese a obrovská krize, že jo, energetická. Takže doufejme, že a já věřím, že jsme přispěli velkým dílem k tomu, aby se to dařilo překonat. Tak jak říkal Dan, máte slovo, tak otázky z publika. Mávněte na nás, jak vám dojdu s mikrofonem. Jsem tam, je tady přibližně pro diváky na YouTube asi 30 návštěvníků v Pantu, takže prostor asi ne pro 30, ale určitě 3-5 otázek bude. Tak dobrý večer, mě by zajímalo, čistě hypoteticky řekněme, že do druhého kola prezidentských voleb projdou Petr Pavel, Andrej Babiš, nebo Danuše Nerudová, Petr Pavel, nebo Danuše Nerudová, Andrej Babiš. Koho byste volil a proč? No zjednoduším to, já bych nevolil nikdy Andreje Babiše. Takže pak bych se rozhodoval mezi menším a větším zlem v tomto smyslu. Tak to jako bývá, že první kolo rozhodujeme podle našeho přesvědčení a druhé kolo pak, kdo nám tam zbyde. Když tam přijde ten náš favorit, skvělé, když nepřijde, musíme jít k volbám a vybrat aspoň to, co je menší zlo. Další otázka. Prosím na mikrofon, ať to slyší diváci, když to slyší všichni. No, ale ne online. Já jsem víceméně přišla, dobrý večer, já jsem Daniela Baladinová. Přišla jsem vám víceméně vás poprosit, abyste odstoupil. Já jsem vám to dneska dokonce i psala, jako v zájmu té ranní hrůzy, co byla dopoledne, když mě skřísili v těch 9 hodin. Tak jsem si říkala, tak je to jako o ničem, tady to chce opravdu dva silné, ať se to pohne. Děkuji vám strašně moc, že jste tady, že jste mě teda přesvědčil. Já jsem vás volila, už teda jsem vám zháněla podpisy i v té minule v roce 2018, protože jsem si říkala, mladí vpřed opravdu a musíme se pohnout kupředu. Byl jste můj kandidát tehda, teď jsem teda volila, že vás poprosím, ale ne, já jdu volit srdcem, děkuji vám. Hejte, pojďme si to zanalyzovat, jo. Pojďme si to zanalyzovat. Já chápu, nebo ne, dávejte otázky, protože už jsem o tom mluvil. Já chápu ten strach, tu obavu, ale myslím si, že je do určitý míry jako zbytečná, protože podle mého názoru Andrej Babiš se dostane prostě do druhého kola. Dostane se tam. To jako představa, že se tam nedostane, je podle mě lichá a je podle mě nefér vůči těm kandidátům, kteří reprezentují to, co jsem už tady říkal, kalkulovat s tím, že se nám podaří v prvním kole, tím, že budou odstupovat lidi, jakože se nám podaří, že se tam dostanou ty dva kandidáti, o kterých je tady řeč. Jo. Může to tak být, nemusí, ale myslím si, že pokud máme porazit Andreje Babiše, tak se porazí i v tom druhém kole. Tam se prostě všichni spojí a bude to tak. A proč si tu volbu vlastně omezovat. A těch lidí je strašně moc, já fakt vám musím říct, že lidí je strašně moc, kteří říkají třeba Pavlovi Fischerovi, abych nemluvil jenom o sobě, ale i mně píšou, vy jste sympaťák, my bychom vás chtěli volit, ale neuděláme to. Někteří vyzvou, abychom odstoupili, ale neuděláme. Říkám, dobře, kolik vás je? Je vás 15-20%, já to nemám spočítaný. Proč se jako toho bojíme proč se nepřikloníme na tu stranu, kterou my chceme? Třeba by to dopadlo jako úplně jinak a už předem, a to je dobré i z politologického hlediska, jak se vlastně vytváří ten obraz těch kandidátů, jak to vzniká už 2 roky dopředu, jak se to platí, jak to jde přes PR, pak vznikají ty volební průzkumy a volební průzkumy, ať jsou třeba, říkám, dělány dobrou metodikou a třeba většina ano, jo, tak opravdu mohou být používány k tomu, aby nějakým způsobem ovlivnil. Už to, jak ty volební průzkumy interpretujete, když si přečtete práce o tom, jak to funguje, takže i novináři neumí s těmi volebními průzkumy jako pracovat. Jo?
protože vám řeknou půl roku dopředu, že vyhraje tenhle ten a porazí Andreje Babiše. Všechno je to směřováno k tomu. A pak se ukáže, a to už si lidi jako nepřečtou, že 50% lidí není rozhodnuto, ale už se tady vytváří obrázek v nějakých médiích, který, ale pak zjistíte, že ta média jsou sponzorována někým, kdo je v týmu daného kandidáta. Jo? Tak je tohle jako správně? No, není to úplně správně. Já nechci vytvářet nějaký konspirace, ale když se podíváme na problematiku médií v České republice, jo, a podíváme se na různé studie, já jsem měl nedávno v ruku jednu zahraniční studii, jo, která ukazovala, že veřejná právní média fungují do nějaké jako dobře docela, jo, ve srovnání s, třeba se západním světem, ale že máme u nás jako určitý problém v soukromých médiích, protože a ten problém spočívá v tom, že velcí hráči, kteří vlastní média, ta soukromá, tak mají zájem nikoliv primárně na tom mediálním trhu, aby vydělávali peníze, ale oni mají zájmy v jiných oblastech. Oni mají zájmy v energetice, oni mají zájmy v zemědělství, jako je Andrej Babiš. A média si kupují proto, aby vlastně si pozichrovali jakoby to veřejné mínění. Jo? A mezi sebou se budou tolerovat. Dneska to tak je, že vlastně ti velcí hráči nebudou jako ukazovat, co dělá ten jeden a co dělá ten druhý, protože si nepolezou do toho svého jako rybníčku. Jo? A v takové vlastně situaci jsme. Teď třeba Seznam bude kupovat novinky. Jo? Seznam bude, takže zase se jako posílí určitá moc a bude se koncentrovat v rukou. A já nechci soudit, jestli to dobrý nebo špatný hráč, jo, ale, a tím skončím, je problém, jestliže média soukromá vlastní hráči, kteří mají, nebo velké finanční skupiny, kteří mají zájmy jinde v ekonomice, než je ten mediální trh. Jo. Soukromá média musí existovat a tak dále. Ale tohle je problém a občané se pak prostě řadu věcí nedozví. No. Tak to je. Tak nějaký další dotaz? Ale jaký? Promiňte, no, další dotaz. Tak, ale jaký politik to vlastně jako se odváží říct? Protože když to řeknete, tak budete mít zavřenou cestu do těch médií. Já jsem třeba nebyl teďkon v Blesku. Já si na to nechci jako stěžovat, ale nebyl jsem v Blesku, no, protože hlásám to, co hlásám ohledně obnovitelných zdrojů. A když se podívá na to, kdo vlastní Blesk, no tak když pak zavoláme do Blesku a řekneme, proč nebyl Marek Hilšer v superdebatě a byl tam pan Středula, který až jako, když to teda budou ovlivňovat těmi průzkumy, nebo odůvodňovat těmi průzkumy, řeknou, no my jsme, jak to bylo v létě, jsme jo, podle nějakého letního průzkumu, prostě to, no, evidentně, jo, čili takhle to funguje, jako já jsem s tím vlastně jako srovnaný, jo, ale přesto do toho jdu, i kdybych měl schořet. Protože já to prostě jako jinak neumím a dopadne to asi, nebo má politická kariéra, nevím, jak dopadne, nechci si, ale asi dopadne špatně, ale pro mě to není, pro mě je priorita vlastně, jak jsem to říkal na začátku, je to silné slovo, ale to svědomí prostě. No. A Dane, nějaké otázky v online prostředí? Nestihl jsem zrevidovat, tak mezi tím pokud se nikdo nepřihlásí, tak vy si kladete dobré řečnické otázky i sám, chválíme vás za to, díky. Do jaké míry je podle vás flexibilní ústava? Protože jsme se zase dozvěděli v posledních letech, že jejich interpretací je mnoho. I těch zvyklostí, o kterých jste hovořil, že to máme vykládat podle zvykových věcí, kdybychom posledních 10 let měli brát jako nové zvyky, jak nakládat s ústavou, tak to je zase něco, k čemu už jste sám vyjádřil, že byste se úplně nepřihlašoval, ale nakolik je pro vás ústava, neříkám, že překročitelná, ale nakolik v ní třeba vidíte i někdy mezery a říkáte si, jo, to závisí na mě, tam se budu muset rozhodovat já, tam mi ta ústava už nedává návod, tam je prostě vakuum. Jo? A je někdy na místě od roku 1993 se vůbec bavit někdy o modifikaci některých ustanovení a článků v ústavě? Je to na pořadu dne to téma? Já nejsem ústavní právník, abych tady dával nějaké opravdu dobré prostě reflexe ohledně ústavy, ale tak, jak se s nimi bavím, tak cítím, že česká ústava je dobře napsaná, jo? Že tak jako takové třeba volání po těch termínech, že by prezident měl,
nebo že by mělo být napsáno, dokdy musí a to, takže to jako může v řadě ohledech být spíše jako nevýhodou. Jo? Nebudu vám teď hezky o tom povídat, protože fakt v tom nejsem zběhlý. Ale, takže já souhlasím s tím, že česká ústava je dobře napsaná, ale a teď co se týče toho prezidenta, tak samozřejmě došlo k určitému vychýlení díky té přímé volbě prezidenta. Prezident dostal jakýsi jako možná větší mandát, legitimitu, než si zaslouží z hlediska toho státoprávního jako uspořádání, protože jsme přeci jenom parlamentní republika, ne prezidentská. A tam by možná stalo za úvahu, když teda bychom to, a o tom se i bavíme, možná za úvahu přemýšlet o zjednodušení podání žaloby na prezidenta za hrubé porušování ústavy. Teď to musí být vlastně Senát, musí to být Poslanecká sněmovna, dvě třetiny, že jo? A možná by stačil jenom Senát jako v tomto ohledu, tak aby ten prezident se cítil více jako odpovědný tomu parlamentu a měl nad sebou jakýsi Damoklův meč, že když bude tu ústavu opravdu překračovat, porušovat a bude překračovat své pravomoci, takže tady je někdo, kdo může udělat ty, pane prezidente, takhle teda ne. Jo. Takže v tomto smyslu by se možná po té přímé volbě prezidenta mohla ústava jako změnit. To znamená více toho prezidenta jako ustřihnout mu trošku křídílka v tomhle smyslu. Kouknul jsem, Adelo, na online přenos se vší úctou k tomu, kdo tam přispíval, nic rozumného tam nepřibylo za poslední hodinku a půl. Já bych ještě jednou se obrátil na publikum a pokud nic nepadne, tak už poslední jednu, dvě nějaké takové odlehčující otázky na rozloučenou, nebo jestli se sám u sebe chcete ještě na něco zeptat řečnicky na závěr, tak máte prostor. Já zkusím jednoduchou otázku. Víte, kolik času jste strávil na nějakých předvolebních debatách teď v té druhé kampani? Já to nemám úplně spočítané, ale počítali jsme, že jsem byl možná na tak 30 až 40 místech. Jo, zhruba jsem jezdil. Byl jsem, teď jsem po druhý v Ostravě dokonce. Takže jezdil jsem po republice s těmi stánky a to byl způsob, který jsem v té nízkonákladové kampani, kterou mám, tak mohl dělat. Takže na ulici jsem stál hodně s tím stánkem. Třeba v Ostravě před Colors of Ostrava jsem stál 11 hodin na stánku. Tam jsem neměl časy ani napít moc piva, se přiznám. V tom stánku, jo, že přišel a furt jsem měl, jak říká můj asistent, mi říká, tady máš furt tu kozu, já jsem nevěděl, co to je, a pochopil, že to je odstátý pivo. Takže jako opravdu jsem se snažil jezdit, ale zase i to vytváření toho, když u vás, když máte ten marketing, tak se to všechno dělá jakoby snáš, musíte mít i ty peníze. Já bych možná ještě chtěl tady říct si něco o tom financování, i financování mého hnutí, protože to často zaznívá v tom veřejném prostoru a někdy člověk prostě nemá čas na to, aby to vysvětlil. Jo. Mně je dáváno za zlé, že jsem založil politickou stranu jakoby účelově, Marek Hilšer do Senátu, a že čerpám mandát vlastně, nebo peníze na mandát. Když jsem prošel tou prezidentskou volbou minulou, nebo kampaní, vlastně bez peněz, a po té prezidentské volbě jsem získal nějakých 9%, což jsem já netušil. A musím vám opravdu říct, že upřímně jsem nikdy do prezidentské kampaně nešel, a to si dočtete i v té knize vlastně, kterou si můžete vzít, zadarmo tamhle je, tak když tak... Tak vlastně jsem stál před otázkou, jestli dále pokračovat v té politice nebo ne, protože já jsem měl civilní povolání, bylo vědecký pracovník a vysokoškolský učitel na první lékařské fakultě. A tehdy vlastně jsem si myslel, je potřeba v tom nějak pokračovat a je jediná možná cesta, jak jít a jak pokračovat, byla volba senátní. A řada lidí už mě to i tehdy říkala. My jsme vám dali ten hlas, protože jsme chtěli, abyste jako zůstal v té politice, když jsme věděli, že to třeba nezvítězíte. Takže i takový smysl to má, vlastně dát to podporu, protože když člověk získá 1%, no tak pak si řekne, jak už to vlastně jako asi nemá,
nemá smysl, když dostane 10%, tak to, ale jak říkám, to i takový smysl to má. A tehdy vlastně mě začaly volat různé politické strany a začaly říkat, pojďte s náma jako kandidovat. To já jsem jako chtěl zůstat v tomto smyslu nezávislý, protože jsem nevěděl, jak to bude ještě s tou další prezidentskou volbou a tak dále a tak dále. A první, co bylo, když jsme se sešli a jako, že mě budou kandidovat, tak já jsem teda chtěl mít nějakou širokou podporu, nechtěl jsem mít za jednu politickou stranu, tak bylo dohadování o tom, kdo získá ten příspěvek na mandát. Jo. Což je jako přirozený, protože ty politické strany potřebují na své fungování to, ale i ten politik nezávislý potřebuje nějaké finance, potřebujete zaplatit web, potřebujete zaplatit, když chcete dělat nějakou debatu, tak potřebujete prostor, potřebujete, já jsem dělal třeba debatu s francouzským poslancem. Jo. A já jsem si tam uvědomil, že vlastně jako není možné tu politickou činnost jako vyvíjet bez peněz, ale zase na druhou stranu, proč by to mělo připadnout těm politickým stranám, který vlastně by mě kandidovali, ale ještě pak by mi říkali, jak jako volit. Mi říkali, my jsme vás kandidovali, tak budete, ne volit, hlasovat, promiňte, hlasovat tak a tak. Jo. Takže a ono to tak jako je, jsou i menší politické strany, takže pro mě vlastně to byla otázka toho, jak jako financovat další politickou činnost, jak třeba financovat i kampaně a jak si jako udržet tu nezávislost, o které jsem tady hovořil. Jo. Já jsem získal tehdy 450 tisíc hlasů, tak nepovažuji ani za jako nelegitimní, že člověk dostává příspěvek za mandát, do kterého byl zvolen a má vlastně i tu odpovědnost. Důležité je, aby ty peníze byly používány pro tu politickou činnost a ne, aby šly někomu jako do kapsy na soukromé účely. Proto jsem vlastně mám i transparentní účet na výdaje vlastně toho hnutí, to je skupina lidí, která řekla, my tě chceme podpořit, aby si pokračoval dál, takže to vzniklo vlastně i z důvodu podpory politické činnosti Marka Hilšera. A než pak voliči zhodnotí, jestli ta činnost v obvodu byla taková, nebo na té úrovni to. Takže i vlastně to financování jako transparentní. Promiňte, že vás tím takhle zatěžuju, ale často se šíří prostě jako věci, které vlastně jako říkají, to je k platu, to je to, prostě jako není to tak. A proč má člověk stát s holýma rukama i jako nezávislý kandidát prostě před těma velkýma hráčema, kteří mají prostě, jak bych řekl, obrovské zdroje. Jo? A když potom, abych to uvedl, třeba když jsem tady zmiňoval ty občany z Prahy 3, kteří přišli kvůli tomu nákladovému nádraží Žižkov, tak oni vlastně neměli vůbec způsob, jak tu věc komunikovat. Oni udělali petici a to. Tak já jsem říkal, helejte se, já mám peníze v politickém hnutí, jsou to peníze za mandát, já jsem zvolen za tento obvod, mně se tohle, co děláte, líbí, takže jsem vlastně zaplatil noviny, které popisovaly celou tu situaci a zaplatil jsem třeba i jejich distribuci. Jo? Takže to třeba stálo 130 tisíc korun. Jo? Ale jenom říkám, i na takovéto věci vlastně se to používá a pak to může zpětně přispět. Takže jenom potřebuju to vysvětlit, protože někdy člověku nasazují jako psí hlavu, ale jako jinou možnost nemáte v tomto smyslu, nebo máte, ale pak nemáte zase ty možnosti dělat takovéhle věci. Jo, to měl být i ten format na dnešní večer, dát vám k tomu prostor, jako každému kandidátovi. Ještě tady mám jeden dotaz z první řady, skočíš tam, nebo? Dobrý den, pane Hilšo. Já jsem se chtěl zeptat, co říkáte na svého nového kolegu, kterého vám tam přiřadil nejvyšší soud. A jak hodnotíte tu legislativní základnu a vlastně ten teda získání oprávnění kandidovat na prezidenta republiky? Nevím, jak se jmenuje kandidát, který jako neuspěl se svou stížností. Myslíte Karla Janečka? Pane Janeček. Pana Janečka, myslím. Jak teda hodnotíte tu situaci, že ministerstvo vnitra nepřepočítá 50 tisíc hlasů u každého, ale dělá si tam jakýsi výběr a podobně. A vy jako senátor s legislativními možnostmi,
jestli byste se na to nechtěl do budoucna zaměřit, aby se tam udělal pořádek. Děkuji. Určitě po této volbě mnohem intenzivnější jako cítím to, že je potřeba udělat změnu toho volebního zákona prezidenta v řadě věcí. Dokonce údajně na tom ministerstvo pracuje. To, že k tomu přistoupilo ministerstvo tak, jak přistoupilo, oni mají nějakou metodiku k tomu výpočtu, že nepřepočítávají všech 50 tisíc hlasů, ale mají nějaký vzoreček. O tom se už diskutovalo při volbě třeba před těmi 10 lety, kdy neuspěl Tomio Okamura, jestli si to vzpomínáte, on taky skáněl podpisy. A tam tehdy docházelo k tomu, že oni stahovali informace z nějakých zdrojů webových, jo. Tehdy nemuselo být na té petici číslo občanského průkazu a dostalo se to až k ústavnímu soudu, který rozhodl, že tam musí být číslo občanky ještě, aby to bylo jako, jo, aby nemohly vznikat tyhle problémy. No, tak a to ministerstvo to nějak přepočítává a vlastně jako udělali v tom chyby a to si myslím, že je špatně, že to nedělá dobrý obraz o fungování teda toho odboru, který to tam takhle jako počítá, že to hodí do stroje a to. Na druhou stranu s tím je hodně práce, ale i pan Pavel Rychetský se jako vyjádřil, že bude potřeba nějakým způsobem ten systém počítání hlasu, anebo možná i změnit počet těch podpisů, ne, já jsem mluvil o hlasech, promiň, už jsem mluvený, tak počet těch podpisů, tak v Rakousku třeba mají, myslím, že 5 000 úředně ověřených podpisů, takže vlastně to přinesou a to už není problém nějakým způsobem přepočítat, nebo pomocí datové schránky, jo, vymyslet nějaký systém, který nebude jak ve středověku, když to trošku nadnesu, jo, že stojíte s tím stánkem, teď tam chodí lidi, podepisujou se, často se tam škrtá. Jo. Já s tím mám opravdu největší zkušenosti, protože dovolím si říct, že z těch kandidátů, kteří jsou, tak jsem stál na té ulici nejvíc, když ještě bych počítal pana Diviše. Jo. Pan Diviš, myslím, že také stál na té ulici, protože jsme se na té ulici potkávali. Jo. Potkávali jsme se tady Kolor z Ostrava, v Telči. Jo. Vždycky, když se konala nějaká akce, tak tam se jako natahuje a pan Diviš tam jako fakt chodil, takže to věřím. Takže možná zase mluvím dlouho, ale je potřeba to nějak jako přehodnotit, ale nemůže se to dělat tak, že hodí do stroje něco, jo, tam je něco přeškrtnutého nebo nějak a ten stroj to nepřečte dobře, no tak to je, vemte si, jaký úsilí tomu ty lidi museli dát, jaké peníze tomu museli věnovat, jo, třeba v případě pana Diviše, ten platil, že jo, to získávání těch podpisů, jako platil si ty brigádníky. Takže to je prostě špatně a já se po té volbě na to budu ptát. Jo. Je potřeba také uvažovat o, jak jsem tady mluvil o tom politickém marketingu, o těch velkých penězích. Já mám takové heslo, že velké peníze kazí politiku, jo. Protože ty politici se stávají na těch penězích závislí. A soutěží, všichni soutěží, kdo získá víc peněz na tu kampaň, přirozeně, jo. Protože když si vezmete, že Andrej Babiš polepí celou Českou republiku billboardy, no tak ti ostatní jsou v nevýhodě. A nejvíc v nevýhodě jsou ty občani jako běžní, že jo, kteří by chtěli něco dělat, ale vlastně jako nemůžou. Takže jsou země, které mají regulovanou billboardovou politickou reklamu, takže se nemůže stát, že přijde nějaký miliardář, jo, který si to všechno koupí, jako v kurva Huši Gutentag, že jo, známe, a teď si vás tu všechny koupím. Jo, to byla taková trošku, bych řekl, už předznamenání toho, co se bude dít. Takže tímhle se dá ta politická kultura i kultura těch kampaní jako zlepšovat v tom smyslu, aby nevládly jenom ty velké peníze. Jo. Třeba regulace, to bylo. Ve Francii mají, že mají vyhrazení všichni podobně, jsou teda města, že třeba to takhle by to. Nebo v Německu, pokud někdo sponzoruje kampaň, nějaký soukromý třeba velký korporát, politickou stranu, tak může sponzorovat jenom stejné množství peněz, jako si ta strana získá od těch drobných dárců, od občanů. Proto, jo, to znamená, vy občané můžete poslat 500 korun, 1000 korun tomu svému. Dělejte to, prosím. Jo? Když najdete nějakého svého kandidáta, dělejte to, protože to je vlastně jako nejlepší způsob podle mě financování, ale my na to tady ještě nejsme zvyklí. A to může dělat ty politiky zase nezávislými na těch velkých hráčích. Jo.
Takže v tom Německu je to tak, že to je půl na půl. A je to přirozené, protože ten politik se nachází jako mezi městskými kameny, mezi tím soukromým zájmem a tím veřejným. A když je to na půl, no tak to dává to. Volební průzkumy, jo, tak. A už vidím, že mluvím moc dlouho. Jo. Ať si sám sobě neškodíte, tak. Ale hovoříte věcně a hovoříte o něčem, co jako rozhodně má jako váhu. Malinko bych zapolemizoval, že lidi na to nejsou zvyklí, možná ne v politice, ale přece jenom povodně, tornádo a tak dokázali, že ty crowdsourcingové sbírky v Česku mají naopak. No. Jo. Jedna z posledních věcí, ať na chviličku odejdeme od těch peněz k něčemu, co je naprosto nekomerční a bez peněz, ke svátkům Vánoc třeba, taková poslední otázka máme za sebou. Když na sebe prozradíte, co vám udělalo největší radost, ne že jste dostal od Ježíška, ale že jste měl opravdu radost dobrého výběru, že jste buď sám vybral, anebo jestli nás sledují děti, tak prostřednictvím pana předsedajícího, pan Ježíšek, že jste vybral pěkný dárek a viděl jste radost v očích, nebo jste si myslel fakt, to se mi povedlo letos, tak komu jste dal takový dárek, nebo jaký dárek to spíš byl, než komu, tak to už tak asi na závěr předtím, než celou debatu uzavřeme společně s Adelou s poděkováním. Já budu upřímný. Pro mě je to vždycky strašná zátěž shánět ty dárky. Řeknu to tak, jak to je. Protože ne, že bych nechtěl něco dát, ale já mám vždycky strašný problém s tím, až bych přišel na to, co dává nějaký smysl a co tomu člověku jako udělá radost. A to je velký jako spor mezi mnou a mojí ženou, protože oni jsou zase zvyklí, jo, jako jejich rodina jsou zvyklí si dávat ty dárky a to. A je to dobře, já se tomu vlastně jako musím říct, že se tomu jako učím, jo, ale neznamená to, že bych nedával rád dárky, ale vždycky to scháním jako na poslední chvíli a radí mi v tom žena třeba, když mám pořídit něco pro svoji tchýni nebo to tak jako poradí. A když mi poradí dobře a já to pak jako koupím a pořídím, tak to. Ale moje žena říká, nemusíš mi dát, stačí mi nějaký překvapení. Jo, fakt jako, že chce nějaký překvapení. Takže já jsem, musím přiznat, že jsem letos jako jí žádný překvapení nedal v tomhle smyslu. A říkám to tak, jak to je. Možná jsem zlý člověk, ale nedostala dárek určitě, ale ten, co vlastně, jako já jsem říkal, prosím tě, řekni mi, co by se ti líbilo. Takže dostala kytaru a kombo, jo. A tak mi udělalo radost. Prosím? To pro ní nebylo překvapení. No nebylo, protože ona to vybrala, jo. Ona věděla, co chce. Já jsem přesně, kdybych měl koupit kytaru, tak bych jako fakt nevěděl, jakou, jo, a jaký to kombo, že má nějaký takový malý kombíčko a to. Tak pak jsem měl radost, že jí to udělalo radost, nebo tchýni dostala nějaký hezký takový baťužek. Takže jsem to, a z toho jsem pak měl radost, že z toho měli radost, no. Než ale s vám takhle to u mě chodí, prostě. No. Než se s vámi Adela definitivně rozloučí, tak mě dovolte poděkovat vám všem díky Centru PANT za to, že vlastně celou tu sérii těch debat zorganizovalo tam v dálce Petrovi Pánkovi za Centrum PANT a samozřejmě všem podporovatelům statutárnímu městu Ostrava, Moravské Ostravě nebo třeba mediálním partnerům, jak je magazín Patriot, časopis Program a další partneři Centra PANT. Takže těm všem díky za to, že se to podařilo zrealizovat. Já doufám, že úplně všichni to bereme zodpovědně, moc pěkně řečeno i srdcem, ať už věříme statistickým průzkumům, svému srdci, nebo věříme tomu pragmatickému pojetí politiky, prostě se rozhodněte, hlavně volit děte samozřejmě, nenechme to propadnout, tu možnost, to je jako velmi alibistický přístup za mě, ale to si dovoluju moc asi tady ještě prezentovat nějaký osobní názor. Držím vám všem palce, nám všem v sobotu. Za sebe díky, že jste to vzal a Adele dám poslední slovo dnešního večera. Tak já bych vám chtěla popřát příjemnou poslední předvolební debatu, která vás ještě čeká, hezké otázky a příjemné spoluřečníky, doufám, že se to povede. A moc děkujeme za to, že jste přijel k nám do Ostravy a držíme palce. Děkuju vám za pozvání, byl jsem tady rád, děkuju. A omlouvám se někdy za přílišné monology. A ještě, jestli mohu, pokud byste chtěli tu knihu Tango pod hradem, tak je možné.